Krásný den v Ponte Reports, dneska nám to tady krásně voní, jednak je krásně navoněný náš host a jednak tady máme spoustu síru kolem sebe. Se mnou je tady Jana Fischerová, majitelka obchůdku sírárna u Kahanu, říkám to dobře? Říkáte to skvěle. Hezky a ještě je tam síry pro radost, že? Ano, ano. To znamená, když si dáme vaše síry, tak máme radost. Přesně. To je hezký. Měla jste ráda síry od dětství? Asi ano, ne, tak jako na půl. Jako malá holčička. Jako malá holčička si pamatuju, že jsem chodila na máslo, hmm. hlavně na máslo. Takže ona na síru určitě, ale úplně, že by byl takový ten hmm. fanatik sírový, jsem nikdy nebyla. Ne, A takže nemáte ani pojem, co se tady kdysi prodávalo, kdyby se to. Když si se prodávalo to asi trošičku, jo, no, už nejsem nejmladší. Takové ty síry s lodičkou. Síry s lodičkou. To se prodává ano. Do dnes, mimochodem, ano, ano. všechno. Hmm. Já jako třeba dítě jsem nesnášel mazací síry. Hmm. To asi neprodáváte moc, ne? Nebo? Tak máme jeden druh mazacího, nicméně ty mazací síry nejsou úplně jako, co se týká zdraví, to nejlepší. Je to, jako, je to sír, ne? Ten je to sír, nicméně hmm. obsahuje hodně soli, takže pro ten organismus to není úplně the best, to nejlepší. Jasně, a vy, a to... vy třeba jezdíte za těma sírama do zahraničí i? Asi? Jezdíme uh... Co se týká, jakoby, když nám přivezou síry, tak mm. uh, mají tady jako samozřejmě velkou obchodní zastoupení, nicméně jezdíme rádi, se vracíme za tím naším dodavatelem, ano. takže to, to si to spojíme jako dovolenou, ano. jedeme se podívat do těch jejich skladů z Rajíren hezký. a prostě si uděláme hezký zážitek z toho. A co to je za zemi? Holandsko. Ola, holandsko. Holandsko, klasika. A, a, a tam znají ty mazací síry, nevím, když se k ním vracím? Přiznám se, že asi ne. Asi, asi, asi u, moc ne. Vůbec taková ta česká rarita, abych řekla možná. Jo? Hm. Pamatujete si, kdy jste navštívila první jako takovou projinu se sírama? No, asi, asi v roce 2013. Ano, ano. No. A, a dobrý. Tak pojďme k těm sírům, které se dneska nabízejí. Nejvíc síru máte z Holandska, nebo máte i nějaké tuzemské? Ano, největší zastoupení na obchodě jsou holandské síry. Hmm. Co se týká českých, tak spíše teda bratě Slovákou, tam máme. Ano. Co se týká českých, tak opravdu spíš ty čerství síry. Hmm. A pak třeba Francie, protože to jsou odborníci zase na ty zrající plísňové síry, něco málo ze Švýcarska a Rakouska. A Itálie. Takže, a Itálie, samozřejmě parmazán, grana padano, ovčí pecorino. Tady tak, mluvíte tak to je cizí, cizí řeči úplně. Cizři, cizí Pardon. Cizí, řeč, no, tak jako... cizí, cizí řeč, ano. Takže parmazán to ještě chápu a tam to, co jste říkala. Pecorino. Pecorino. Pecorino, to je ovčí sír, to je dělaný to. Uh, ano. parmazánovýho typu. Tak. Jasně, jasně. Takže Holandsko je toto nejvíc. Ano. vy do toho Holandska zavoláte, prosím vás, vyprodali jsme tady síry. Ano. No, a potřebujeme je dovíst. Když to takhle zjednoduším, tak to takhle je. A oni prostě potom přivezou tyhle ty kola. Přesně tak, oni přivezou tyhle ty velký kola. Hmm. To přijde, přímo nějaký Holandian přijede. No, při, někdy občas přijede Holandian, někdy samozřejmě mají Čechy hmm. jako řidiče, takže, takže někdy si pokecáme, někdy ne. Ano, ano. Hmm. A, a tenhle ten sír, když vám přivezou, tak jak takhle dlouho vydrží sír? Takhle, kdybychom ho nechali v celku, ano. klidně 5, 10, klidně 20 let. Fod. Protože mu nic uh, není on pořád zraje. Aha. On pořád uh, má nějaký proces zrající. Takže vlastně když bych, uh, uh, když bych to tady jako v jednoduchosti řekla, ano. tak ten zásadní rozdíl je v době zrání Jasně. toho síru. Já jsem právě myslel, že ty síry, co zrajou, jsou ty smradlavý, takový ty plesnivý. A uh, taky, ano. vlastně i těm holandským goudám se říká zrající ano. síry a chápu, protože ty, ty švýcarský, ty rakouský, tak je to z jiné země, trošku jiná uh, uh, ta výroba toho hmm. síru tam je a uh, vlastně dělají to na způsob těch zrajících, těch jako smradlavějších, Aha. těch smraďochů. Takže každá ta země má trošku ta, ta specifika. Ano. No. To kolo je to, je to největší, co dostanete, jako by tohle kolo, nebo jsou ještě větší? Takovéto uh, takové to běžné kolo má třeba kolem těch 10 kil. Hmm. Samozřejmě jsou i třeba 12 kilový, hmm. uh, někdy i 15 kilový kola. Hmm. No a třeba parmezán, uh, parmezán má, nebo emmental má 80 kg, kilo, 80 kilový to koláč. Měla? Neměla. jsem v celku ne. nikde. nikdy. Ne. Ne. No. Takhle největší kolo jste měla? Takhle, des... takhle ty kola 10, 12, no. 14 kilo, uh, Takhle vlastně dostáváme. Hmm, to se i někdo koupí takhle v celku třeba? Koupí, už se to stalo. Ano, ano. Není to, ale je to třeba, když bych měla vzít, je to třeba jedno procento. No jasně, ono to asi prostě, bude stát kolik. My to ani nedoporučujeme, jako jo, protože, protože většinou to ten člověk, ten zákazník má jako pro, pro legraci, pro ano. hec. A nicméně, když ten člověk dostane celý kolo, tak se může přejíst, Musí to pořád jako odkrajovat. Hmm. Takže opravdu jako lepší mu nabídnout více druhů těch sírů. ať má Jasně. širokou škálu toho, co může ochutnat. Takže koupí, ale nedoporučujeme. Hmm. A ono, když už to nakrojíte, tak už to asi deset let nevydrží. Že Přesně jo? To je, tak. To je jak tak. to tomu dlouho to vydrží, když to nakrojíte. Tak standardní proces zase jak u čeho. Samozřejmě tím, že. Děláme, že chodí zákazníci si říznotku síra, nebo děláme dárkové balíčky, hmm. děláme sírové mísy, takže my prakticky každý den, co druhý den, každý ten sír máme v ruce. Hmm. Takže pořád udržujeme ten sír čerstvý. Hmm. Kdyby ho, kdybych ho nechala a netkla se ho třeba 14 dní nakrojený, hmm. tak a třeba nezavákovala, neošetřila, tak se může stát, že hmm. jo, Samozřejmě, když jsme teda u té plísně, ano, tam jsem ano. se vůbec nechtěla dostat, ale nevadí, tak plíseň na síru je úplně jiný druh plísně, než na Nasa. ovoci a ja. zelenině. Ja, ja. Takže opravdu, když má někdo hezkou flákotu, stane se, že na to zapomene. Vůbec se nebát toho vzít čistý nůž, pěkně říznout, jako do čistého síru, vyhodit to a může pokračovat dál. Aha. Hmm. To je dobrý, vidíte, to jsem nevěděl. A vy teda ty síry, přímo vy osobně je řežete. Ano, nařežu každému, kdo chce. Ale počkejte, vy máte no. strašně jemný ruce, že? Ukažte no. ruce takhle. No, ukážu. No, jako, to jídlo je, mě to třeba strašně trvá, než to naříznu. To je strašná námaha. To, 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 máte nějak, no. nějakou Máte správný nástroj? To musí být na to speciální no nůž? To se, vidíte, tu mačetu jsem mohla vzít? No to se... Říká se tomu kolebka. Ano. Takže vlastně je to takový velký speciální nůž ano. do účka, že zaberete a hezky říznete. Jo, takhle. Pak to je jednoduše, že by to šlo i vám. Hmm. Uh, tohle jsou teda všechno síry, tohle je z krávy? To, tohle, ano, to jsou přesně tak. Tohle je kravská gouda. Ano, a tamhle vidím nějakou A tahle je kozička. Takže, ano. Uh, a potom ještě máme síry od ovčí. Od ovčí. ovčí a někdy... Uh, a někdy si právě ti výrobci hrajou s tím, že uh, míchají kravské mléko, kozí mléko, oh. někdy všechny tři dohromady. Mm. Takže, máte, který máte nejradši? Děkujeme. Který mám nejradši? Starou goudu. To, to je z krávy. Ta je z krávy. Ta Star, starou krávu a mladou kozu. <laughs> to, vždycky, to vždycky, když by byla moje babička, tak uh, mi říká: Janičko, přivez mi starou goudu a mladou kozu. Hezky, to je krásný. A uh, nejprodávanější je ta gouda taky? Musím říct, že opravdu nejprodávanější je ta stará gouda. Hmm. Uh, samozřejmě i, i v tom Holandsku těch výrobců je, je spousta. Ano. Takže závisí na té důvěře, hmm. jestli můžu věřit tomu, tomu výrobci, tomu, kdo mi to prodává. A naše jako oblíbená značka je právě dříve to byl Vendalerkas, dneska, dneska je to firma Intercheese Holland a, a jeho náš nejprodávanější síry je opravdu stará gouda značky NH Excellencia, taková výběrová roční hmm. gouda. A my taky děláme goudu českou. I Češi dělají goudu určitě, nicméně by neměli používat jako název gouda, protože je uh, certifiko certifikovaný, nebo ta gouda Jasně. je značka holandského síru. Jo, takže prostě jo. gouda, když máme hmm. prava, to je jako se šampaňským, tak, tak musí být vlastně šampaň, tohle je. Uh, byla jste někdy v té sírárně se podívat třeba v Holandsku? Byli, byli, byli jsme, byli jsme, byli uh, jsme, protože oni v Holandsku hodně jezdí na trhy. Jasně. Jo, na trhy, vyložené na trh, uh, m, rozložit celý auto. Hmm. Nádhera to je prostě. Co hmm. jste neuvažoval, že byste třeba koupila auto, jezdil Zatím ne. ne zatím, zatím ne. ne. Uh, jezdíme takhle na trhy, ano. samozřejmě na různé jarmarky. Hmm. Uh, je to vždycky legrace, samozřejmě je to taková zábava. I je to pro tu radost, mm -hmm. že se nám tam vrací, nebo mě osobně vrací to, proč proč tu práci dělám. To je to, hmm. co mě na tom baví a jo. naplňuje. Neuvažoval jste, že třeba byste ty síry i vyráběla? Ne. ne to... Já vždycky říkám, to je takový moje, že, klobouk do, že v životě bych nechtěla něco vyrábět ano. a vlastnit hospodu. Jo. Starat se jako o, o jídlo a vařit. Krávu byste uměla podovit? Nevím, možná. Ne, ne. <laughs> uh, možná. Tak, pojďme do toho vašeho obchodu, který je u Kahanu, ano, sírárna. Já tam teď přijdu. Ano. A teď tam vidím spoustu těch síru a já na to zůstanu koukat. a nebudu, nebudu vědět, co, ta, co, co, jako, jak se o mě postaráte? No postarám se, dobře, jo. jasně. Tak já třeba, uh, hele, tak po, pojďme to zkusit, jo, já tam <laughs> přicházím a teď jako třeba chci sír uh, k svačině, k rohlíku. Jo, vy jste to řekl dobře, protože když jdete do krámu, ano. tak někdo jde třeba ze zvědavosti, ano. někdo jde pro dárek, někdo neví, někdo jenom. E, takže to je to kouzlo to e, vlastně zjistit a trošku navázat tu komunikace, Jasně. že s tím zákazníkem. Proč a ano. pomoct mu vlastně vybrat to, pro co si přišel, aniž ano. ví, pro co si přišel. Takže. Tak chci k svačině. Tak svačině. No, tak samozřejmě. E, Skvělá věc je to, i když v dnešní době koronaviru úplně, úplně ne, takže až ten covid skončí, tak uh, vám ho můžeme dát ochutnat A na to místě. teď nemůžete. To teď nemůžeme nemůžete. z hygienických důvodů, ano. Ale samozřejmě, tak vám nabídnu mázdám, což je sír ementálového typu, to jsou takové svačinkové síry, anebo mladou goudu, mm -hmm. to znamená gouda, která zraje dva, tři měsíce. Mm -hmm. Taková Dobře. oblíbená měkoučka, ideálně na sváčku. Teď jako přijdu a máme třeba s manželkou výročí, chceme si udělat hezký večer, tak co tam na to teda. Starou goudou, když už jsme... Bez ty nesmíte odcházet. Ano. ano. A uh, samozřejmě, nevím, jestli plánujete s manželkou pít víno nebo pivo? To je rozdíl? Určitě. Fakt? Jako Určitě, k tak... jsou jiný síry než k vínu. Doporučuje se. Ano. Jo, samozřejmě ráda říkám, že záleží vždycky na tom, co vám chutná. Jo, jo. Že existuje určité snoubení vína, pokrmu, nebo ano. jakýkoliv likéru, lepších rumů, piva. Hmm. A osobně tvrdím, že když mi to chutná, hmm. tak uh, to je to nejdůležitější. Tak dáme no. víno, dáme víno. Tak dáme víno. Bílé no. nebo červené? Uh, bílé, bílé. bílé víno. Bílé víno. Uh, dobře, tak... Uh, Určitě bych šla do staré goudy, to je jasný, goda, jasný, ta tak... se hodí teoreticky jako hmm. ke všemu, pak protože jeden z takových těch taky prodávaných sírů oblíbených jsou uh, gouda, zase gouda holandská, hmm. italské bylinky, hmm. Hmm. potom uh, třeba bych zvolila uh, i něco jako vonavějšího, zase záleží jaké víno máme, jasně, jo, jasně. ale třeba tím, že kdybych mohla rád ochutnat, tak třeba nějaký bazalkový pesto, jo. nebo oříšková gouda. Jo. jo, ať už gouda s vaským ořechem. Máme třeba nějaký červený, jo. To máme červený. Je červené pesto. Máme červené pesto. To se hodí k manželce jako takový růžový, že to je trošičku. Určitě zase jako no. na tu atmosféru, že jo? No jasně. A kdybych chtěl třeba sír pro tchýni, tak starou goudu určitě. Třeba přes <laughs> ne. Asi hodná tchyně, že jo? Hodná, hodná, no. Tak nějakou, nějaký taky dobrý vybereme. Vybereme ten nejlepší, to je. Jasný. No ale hele, teď k vám přijdu. A jako já vás položím, jo? No. Já řeknu, že bych chtěl si udělat dobrý smažák. Není problém? Fakt ne, jo. no, jasně. To by mě zabili někde třeba v síru. Ne, ne, naopak, mladou goudu. Mladou no. goudu, protože... Uh, ty holandský goudy mají velkou výhodu v tom, že mají 48% tuku. Mm. Sušeně. Mm. To znamená, že si vzpomínám, když mi jedna moje kamarádka kuchařka říkala: Janičko, když budeš dělat smažák, jedině plnotočné sýry." síry. Mm. Takže vlastně mladá gouda, mm, ideální, takže vám říkáme hezký plátek, který můžete potom obalit. Naopak vás dostatečně ten sír zasítí a nepotřebujete 20 deka mm. a jdám a stačí vám 10 deka mladý goudy. Ano. Takže ano. i třeba, kdybych chtěl sír na strouhání, na špagety taky. Tak taky. To, to tam taky všechno najdeme. Mm. Máte i třeba síry mimoevropský nějaký? Mimoevropský no, asi ne. Ameriky něco takového? A nejdražší ne. sír, který tam máte? Aktuálně nejdražší sír, uh, určitě, škoda, že jsem ho nevzala, nevadí, ano. příště napravím. Ano, ano, ano. <laughs> Jeden z takových těch drahších sírů je černý sír. Ano. Sír Black Lemon. Ano. Ten, když uváděli na trh, když jsme tenkrát byli v Praze na výstavišti, tak vidím před sebou teďkom kou fanbeka toho majitele dodavatelské firmy, tak Jana, this is a very special cheese. Ano. Black Lemon je z kravského mléka. To je černý citron. Jako? Černý citron, přesně no. tak. Je v něm citron, limetka a tu černou barvu mu hlavně dodává lékořice. To je lékořice. Jo, takže vlastně on v závěru, když člověk ochutná, je lehce do sladka. Aha. Jo, A je, je to opravdu very special cheese. Hmm. Řekla bych, že 30% z těch, co ho ochutná, se ho zamiluje ano. a 70%. Jo, jo. Že je to tam to není, nicméně k tomu můžete dojít. Hmm, jo? Hmm. Jinak je vynikající na rybu, na kuřecí hmm. maso v závěru, ale chci třeba nastrouhat, hmm. protože na rybu dáváte citron. Ano, ano. Jo? Takže hmm. ideální. Teď, teď kamarád ho vlastně dával do burgu. Do burgu, ten černý. Ten černý dával do burgu, chutnala jsem ho o víkendu a super. Hezký. A e, tak ten černý. E, ten říkala? tady není. Ten tady není, ale čím se třeba získá ta červená barva tady u toho červeného pesta? Tak, v červeném pestě jsou sušená rajčátka. A takže to je samozřejmě i ti síraři používají potravinářský hmm, barviva, hmm, takže hmm. je to je tomu pomoženo. Hmm. A v tom síru jsou i nějaké jako věci vevnitř, tak. co tam všechno můžeme najít? Můžeme tam najít různé bylinky? Ano. Konkrétně v červeném bazalka, oregano. Ano. Můžeme najít různé oříšky. Hmm. Něco uh, exotického. mořskou potvoru. S rybou jsem se nesetkala, no, ne, ne, ne. A nějaký salám asi, že jo? Nebo tak něco. Nemám. Asi dělají se, dělají nevíc. se teda mm. síry se šunkou, nicméně pro to, tohle, tohle volbu tohle. jsem se nikdy nerozhodla. Mm, mm. A, A já bych, já jsem si všiml, když jsme třeba byli v Holandsku, v Itálii, oni ty síry ani nemají moc v ledničce. Pravda. A proč? Protože není potřeba. Ne. Jo. Je pravda, že třeba když je v létě u nás třeba 30 stupňů je třeba, aby v těch sírádnách byla jako klimatizace. Hmm. Nemůžu být v 35 stupňovým horku. Ano. A většinou ty síry mají vlastně papír na to, že ve skladovacích podmínkách mohou přetrvávat do 23 stupňů. Ano. Tam jde o to samozřejmě takhle v celku. Ano, ano. Jo, tam jde o to, že čím vyšší teplota... Tím se urychluje ten zrající proces hmm. toho síru. Hmm. Jo. Takovou samostatnou naší oblíbenou kapitolou jsou ty plesnivý síry. Ta, co jste mm -hmm. řekla, že plíseň je zdravá, že je no, způsobem. Tohle asi je jiná plíseň trošku. Tam je to ten účel. My jsme asi vyhlášenou značku na ty plesnivý síry nebo to dělají v zahraničí. Dělají to. Hlavně ve Francii. Ve Francii ty prostě. Mm. Romadur se to nebo ne? Ne? To jsem vedle. Romadur je česká, ne? To Značka, je český. Že? Jo, já nevím Jasně. ani. Fakt. A uh, jsou odborníci, samozřejmě mám na prodejně hmm. spektrum asi zhruba deseti plísňových sírů. Zase i v tom je rozdíl. A člověk, když by vedle sebe dal uh, českou nivu, pak nějaký německý plísňák, Francouzský plísňák s modrou sí, s modrým, s, s modrou plísní. Modrou plísní ano. <laughs> A potom třeba Roquefort, nebo něco už jako. To je rockerský sír. Rock to je rockerský <laughs> sír, ano. <laughs> tak je v tom chuťový rozdíl, hmm. jo. A no stojí to za to ochutnat. Hmm. Samozřejmě záleží zase, pro jakou příležitost to mám, hmm. jo. Nicméně je to zajímavé, že. I přesto, že francouzský sír Saint Agur jako svatý Agur Sen Agur to je ten plesnivej <laughs> to je ten plesnivý. tak uh, je vlastně nejprodávanější a jeho Aha. cena aktuálně třeba kolem 80-90 korun za 100 gramů Aha. že lidi se když dáme ochutnat nebo doporučíme tak lidi se pro něj rádi vrátí hmm. Protože on je krásně mázlený. Máže si jak máslo, hmm. je jemný, hmm. zároveň, dost, zároveň dost výrazný, takže, hmm. takže mňam. To je, to je no, to smělý. mám? Vidíte? No. Co vidíme? No, mě. Jenom takový jeden příběh. <laughs> jeden příběh. Co se týká, proč ten Sen Aguri, jo, je vlastně ti, kteří nesnášejí písně síry ano, a ochutnají. To je třeba konkrétní příklad mého muže. Já taky nesnáším plastiku. Ne. Síry. No tak sen agur musíte ochutnat. Fakt. Hmm. Jo. Jo, protože kdyby byl, kdybyste přišel a můj muž byl na podejně, hmm. tak ten by vám doporučil senagur. Fakt. A to vy síry nejedl. Já taky vůbec, vůbec. Ty jiný si nedá, ale tady ten si dá vždycky Aha. rád. No, vidíte. A vy to tam asi musíte plnit pod nějakým ne? nebo aby to. V lednici, v lednici samozřejmě to. Máte, v lednici. Takže, jo. E, my jsme narazili na smažák na to strouhání, ano. narazili jste, narazila jste někdy na nějaký opravdu dobrý pokrm ze síru, jako by teplně upravený. Bylo čistě sírový. Třeba tak sírový. Vě, většinou ten, ten sír, že jo, na, špagety, na špagety, na na Už místa švýcaři něco dělají takového. Jo, jakože... vlastně myslí, narážíte na fondy určitě, Fon, fondy, jasně ano. Nebo, rak, uh, nebo bude ano. Hmm. Bude grilovací sezóna, no. takže uh, no sýr raklet. Raklet je Raklet nebo morbier. Morbi. Morbiér, uh, je to sír podobný jako raklet, akorát mm. prostřed má, jakože plíseň, dneska už plíseň uh, popel. Ano. Morbier je sír s popelem. Oho. A dříve... Ten pořád, vždycky... Tak, no, no, no. no. Dříve, dříve opravdu to bylo tak, že ten sír vznikl, že... Nadojili, takže raní mlíčko, zasypali popelem a večerní mlíčko. Takhle vlastně hmm. vznikl ten sír morbier. Dneska už je to jenom jako na design, takže hmm, hmm, není to popel, hmm, je to jenom bez vrstvička, hmm. něčeho. Jste taková taková výživová poradkyně. Jako sýry jsou zdravé? Určitě. Jo? Zdravější. Zdravější. Já ráda říkám zdravější. Co je zdravé, že jo? To je otázka... Aha. Takže síry Dobre. jsou zdravější, než, zdravější třeba, než třeba... Než třeba... Než třeba... Než, než třeba, nevím, než třeba klobása. Tak zase záleží, jakým způsobem byla ta klobása zpracována, že jo? A dá se po sírek zubnout? Když budou jíst jenom síry? No, když si budete kontrolovat, kolik toho sníte. Ano. A koupíte si, protože když chcete hubnout, tak byste Máte měl... Máte síry? Ne, nemáte. Máme ale opravdu minimum. Minimum. minimum protože ten tuk uh, mm. v každém pokrmu i v síru dodává tu, tu chuť mm. vlastně tomu síru. Mm. Jo, takže u nás najdete třeba 35% tuku sušeně mm. nebo nízkotučnou kozí goudu, mm. jo, i, i pro tyto případy. Uh, já to říkám tak, že radši nejsi dát 100 gramů. Nízkotučného? Ano, tak, tak, si si dám 50, gramů. tak si dám 50 jo, gramů takhle, plnotučného. Takhle. Jo, nebo prostě jo, dost, jo. No, ono se říká, Dá se to že, spočítat. Že v síru najdeš sílu, že ano. Přesně. A kdybych vás já měl třeba pozvat na sír, který je váš nejulímenější? Dala bych si schutit ten senagur? Ano. Nebo i tu starou goudu? Ano. Asi bych nepohrdla ničím. Hmm. S váma určitě ne. Dobře, tak, tak si se domluvíme, takže sírárna, u Kánu vlastně, ano. u Kánu síry pro radost, tam vás najdeme. Bude i možná e-shop, že ano? Bude e-shop. Tak se máme na co těšit. Bude e-shop na podzim. Ano, a teď jdeme na ty síry, a teď ano? Jdeme na ty síry. Tak já vám děkuji za rozhovor. Já taky děkuji. Mějte se fajn. Hostem v Ponte Report dneska byla Jana Fischerová ze sírárny u Kánu.